Čau, tady Detajna, já vás vítám u dnešního deboxingu a vy se teď asi ptáte, Detajna, co to sakra deboxing znamená. Znamená to to, že budu něco rozbalovat, takže se pohodlně usaďte a užijte si video. Tak a vy se teď asi ptáte, Detajna, co teda budeš rozbalovat. Dostal jsem tohle. Je to jakožto člen Inside Games, za který hraju Hearthstone a jejich spolupráce s Logitechem. Teď jsem byl obdarován těmihle sluchátkama Logitech G230, takže je tady teď rozbalím a podíváme se na ně. Donesl jsem si veškerý potřebný náčiní a můžeme jít na věc. Takže já jsem na to rozbalování fakt hrozně špatnej, ale... Znáte takový to, když rozbalujete dárky na Vánoce a nechcete je rozbalit tak, abyste poškodili obal, protože chcete použít ten obal ještě na další Vánoce. No tak přesně tohle se teďka děje, já to nechci rozbít, takže to dělám fakt hrozně opatrně. A snažím se to udělat tak, abych... Ups. OK, už jsem to nějak očividně. OK! Jak jsem říkal, pohodlně, doufám, že jste se usadili pohodlně. Manuály, tohle nepotřebujeme, určitě to zvládneme, ale potřebujeme important information. Jo, Logitech tak si dává na ty instrukce celkem pozor. Tak, tohle si tady teďka přečteme. Takže, jo, ale tohle je fakt zajímavý. Kdybych takovýhle sluchátka dostal, třeba když jsem chodil na základku, tak jenom s tímhle tak vyhraju sběr papíru, to je fakt mazec, doufám, že vidíte, jak je to obrovský. No ale dostaneme se samozřejmě k samotným sluchátkům, kvůli kterým tady jste. Takže takhle vypadají Logitech G230. A já jsem sakra díl, až se ještě náhodou nemám něco, co jsem někam hodil. Takhle vypadají Logitech G230. Já už s těmahle sluchátkama mám zkušenosti, protože jsem s nima odkomentoval jeden turnaj. Myslím si, že tenkrát jsem s nimi byl hrozně spokojený. Co je na nich zajímavého je, že jsou celkem lehký takhle v ruce. A já mám celkem rád, třeba po 3-4 hodinách streamu, tak mám rád pohodlí na hlavě, takže doufám, nebo vsadím se, jsem si 100% jistý, že tyhle mi to pohodlí poskytnou. Mají pěkný červený kabel. Máme tady takový spouštěč na zesílení, na mikrofon, což je paráda, což je skvělý. No a takhle vypadají sluchátka. Já si myslím, že sluchátka mají nádherný design a že celkově vypadají strašně jako, jak to říct, jako profesionálně. I ten mikrofon se líbí, že není takovej ten obyčejný, takový ten na špejli, ale že je fakt pevnej, že vypadá, že něco vydrží a myslím si, že vydrží. No každopádně, já se teďka nasadím na hlavu a řeknu vám, jaký z toho mám pocit. Tak teď mám z toho ten pocit, že vůbec neslyším nic a neslyším ani svůj hlas, takže naprosto perfektní odhlučnění prostoru okolo mě. A myslím si, že jsou dost pohodlný, myslím si, že jsou fajn. Každopádně já teďka přeruším video a pauznu vám to, odehraju si s nima pár her a pak vám řeknu, co si o nich vlastně myslím. Takže zatím. Takže já jsem si teďka odehrál pár her v Counter-Strikeu, poslechl jsem si pár písíček, trošku jsem si zatancoval, jak jste si mohli všimnout. A musím říct, že jsem nadšenej, mají skvělý zvuk a hlavně mi přijde, že neslyším vůbec nic, než jenom to, co mám. Což si myslím, že je přesně to, co od sluchátek chcete a co od sluchátek potřebujete. Takže já bych chtěl moc poděkovat organizaci Inside Games a taky samozřejmě Logitechu za to, že mi tyhle sluchátka poskytly. A pro vás je to informace, že odteď tak mě s těmahle nádhernýma červenýma Logitech sluchátkama uvidíte na každém streamu. A když jsme u streamu, tak se na vás těším na tom dnešním. Mějte se krásně a čau.